Vernisáž výstavy obrazu Josefa Bubeníka nazvaná Krystalová rezonance proběhla ve čtvrtek 14. září. Ve sklepení památníku Alfonze Muchy všechny přítomné přivítala pracovnice Kulturního a informačního centra Lenka Stránská. O svých dílech promluvil autor Josef Bubeník. Ten se narodil v Brně, kde vystudoval pedagogickou fakultu Masarykovy univerzity, obor výtvarná výchova. V dnešní době žije v Nové Vsi a v Ivančicích vystavuje své obrazy již potřetí. Celou vernisáž zpříjemnilo hudební vystoupení v podání Zdeňka Zápeci. Výstava bude na chodbě a ve sklepení památníku Alfonze Muchy nainstalovaná do 10. listopadu.